Dobré odpoledne. Mohu říci, že jsem ráda, že jsem tady a že tady můžu zastupovat Maďarsko. Já bych se soustředila na situaci v Maďarsku a ráda bych přednesla jednu obecnou úvahu, která se týká TTIP a důsledku na makroekonomickou situaci. Makroekonomická studie. Tyto studie tedy vycházejí z toho, že USA a Evropská unie jsou homogenní a nejsou homogenní. Možná jenom krátkodobě a krátkodobě by to mělo velice závažné důsledky strukturální i adaptační, obzvláště pro soudržnost zemí. A je to proto, že by vznikal vysoký vnitřní tlak v zemích, které by byly touto skutečností dotčeny. Krátkodobě je naprosto jasné, že by to pro nás nebylo dobré a my musíme udělat něco pro naše vnoučata. Nevidíme, že by to přinášelo nějaké výsledky pouze teoreticky. Ty sektory, ty části, na které se zaměřuje studie, jsou dvoje. Za prvé automobilový průmysl, ten by z toho těžil, to je důležitý sektor v Maďarsku. My vyrábíme náhradní díly a součástky pro automobily a je to tedy velice důležitá část maďarského hospodářství a je to jediný sektor, v němž můžeme hovořit o vůbec jakýchkoliv pozitivních očekáváních, protože pravděpodobně, kdyby se otevřel americký automobilový trh, tak bychom mohli prodávat více automobilů a my vyrábět více tedy dílů pro automobily. A další důležité průmyslové odvětví v Maďarsku jsou elektronická zařízení a tady za sebe byl pozitivní dopad, protože kdyby se otevřel americký trh, tak bychom mohli prodávat tam levnější elektronická zařízení spotřebitelům, ale výrobci po Irsku je Maďarsko největším výrobcem elektronických zařízení. My prostě bychom na tom ztratili, protože ze Spojených států by k nám proudila levnější elektronická zařízení. Takže je tady jedno průmyslové odvětví, které by tedy těžilo z TTIP. A když hovoříme o netarifních bariérách a jejich odstranění, tak se musíme zaměřit nejenom na celkovou situaci, protože TTIP to není jenom hospodářská otázka, je to také otázka životního prostředí a sociální otázka a ty nesmíme ponechávat stranou. Hospodářství je jenom jednou částí života společnosti. My musíme také hovořit o ostatních dopadech a o tom, že je třeba to všechno vyvážit a podívat se, co nám z toho zbyde. Zdali ty ekonomické výhody budou kompenzovat to, co ztrácíme v oblasti životního prostředí a v oblasti sociální. A já to říkám proto, že Evropská unie, například legislativa v oblasti rostlinné výroby, živočišné výroby je na mnohem vyšší úrovni než v USA. I bezpečnost potravin je u nás
přísnější než v USA. A když se hovoří o zbližování těchto dvou systémů, tak je jasné, že ten evropský to prohraje, protože je přísnější a bude muset slevit. A také to znamená, že ty nové vertikality z USA vlastně vstoupí na evropský trh a maďarské produkty přijdou o své trhy v Maďarsku, v Evropě i mimo Evropu, při vývozu mimo Evropu, protože my vyvážíme výrobky, protože splňují vysoké standardy kvality i do zemí, které mají vyšší standardy kvality. A teď se ta přísnost zmírní a my přijdeme o trhy do těchto zemí, které zatím byly náročné. Hovořilo se už o geneticky modifikovaných potravinách, ať už to je v zemědělství, nebo ať už to jsou různé cukrovinky a tak dále. V Maďarsku prodáváme geneticky neupravené potraviny a jsme vedoucí silou na trhu produkce osiva a semen. A pokud se tam objeví ve hře geneticky modifikované organismy, tak my tady přijdeme o hodně. Přijdeme o externí trhy také. A kromě toho nepřímým dopadem bude zhoršení biodiverzity a kvality života. A také v maďarské ústavě se uvádí, že nepřipouštíme GMO, takže budou soudní pře, pokud bude do Maďarska zavedeno GMO. A na evropské úrovni. Možná, že ta evropská úroveň jaksi bude mít větší platnost než maďarská ústava, což je pro nás tedy velké nebezpečí. A ISDS, ta arbitrážní doložka v současné době je Maďarsko mezi několika málo zeměmi, které nemají bilaterální smlouvu o obchodu s USA. A pokud ISDS bude obsažena v TTIPu, pak americké společnosti budou moci žalovat Maďarsko, což je také negativní dopad pro Maďarsko a musíme také vzít do úvahy, že tyto společnosti žalují země a zatím vždy byly u těch arbitrážních soudů velice úspěšné a to je pro nás velké riziko. A také naše vláda uvedla, že pokud bude ohrožen Maďarsko, které funguje bez GMO, tak to nepodepíše a také uvedla, že nepodepíše ISDS. Možná, že je to jenom nějaká politická lež, ale když se hlasovalo v Evropském parlamentu, tak všichni, nebo většina maďarských poslanců hlasovala pro TTIP. Jenom dva hlasovali proti, takže tady vidíme určité rozpory mezi oficiálním prohlášením a skutečným hlasováním v Evropském parlamentu, což není žádné překvapení, ale všichni vidí, jaký je výsledek. A dále pak jsou to ceny energií, které budou dotčeny, protože to bude také mít velký dopad na naši zemědělskou produkci. K tomu se dostanu. Po té revoluci břidlicového
plynu, kdy tržní ceny plynu v evropského jsou téměř dvojnásobné oproti cenám amerického plynu, takže naše výroba bude příliš drahá a ceny energií z USA dvakrát nižší, tak co si kdo koupí, že? Proto je skutečně obrovský rozdíl a také by to tedy mohlo znamenat, že na náš trh budou proudit levnější výrobky, obzvláště v Maďarsku je společnost velice cenově citlivá, když hovoříme o spotřebě a spotřebitelích, je to velká otázka. Nemůžeme vysvětlovat lidem, nekupujte si ty levnější produkty, ale oni nemají peníze na to dražší, takže jak? A v Maďarsku je obzvláštní situace. Naše zemědělství je proslulé. Vrátím se do předchozích staletí. My jsme vyráběli potraviny pro Evropu a teď vidíme utlumení, už nechceme tu monokulturu ve velkém rozsahu, ale spíše ruční práci, menší zemědělství, které například má nějaké bioprodukty jako výsledek své činnosti. A to, co vidíte před sebou na slajdu, tak tam si konkurujeme právě s USA. Je to maso, omlouvám se za špatně napsanou drůbež, je to tedy drůbež vepřového hovězí, pšenice, kukuřice, bioetanol, izoglukóza, sladká kukuřice a víno. A jenom jeden produkt existuje, kde by to mělo pozitivní dopad, je to pšenice, protože tady bychom mohli konkurovat americké pšenici. U těch ostatních produktů nemůžeme konkurovat, protože v USA vyrábějí ve velkém a v obrovských oblastech s malým zalidněním, s malou pracovní silou nebo nečetnou pracovní silou. Oni využívají například osivo a semena geneticky upravená, takže je tady ještě další faktor, prodávají levněji, protože mají centralizovaný prodej i výrobu, čili dokáží těžit ty výhody z rozsahu a mají nižší náklady, protože mají také nižší ceny elektrické energie například. A je tady ještě další věc, která zlevňuje americkou produkci, a to je méně přísné standardy v oblasti bezpečnosti potravin. Pokud tedy otevřeme náš trh a harmonizujeme legislativu, pak Maďarsko tu bitvu určitě prohraje. Protože co nám bude platné vyrobených více aut? Já jsem si jistá, že zlepšení v automobilovém průmyslu nevykompenzuje takové ztráty. A závěrem mi dovolte zmínit některá doporučení této uvedené studie.
ono je to opravdu zvláštní, protože pro vyhodnocení dopadu potřebujeme přesné údaje. A pokud je nemáme, dokud se na ně nepodíváme, tak jak můžeme vyhodnotit dopady? Ovšem, i tak by bylo pěkné, kdybychom mohli dostat aspoň předběžné, národní, odvětvové, regionální a hospodářské zhodnocení, protože makroekonomika ukazuje celkový obrázek, ale nejde do dostatečné hloubky. A je tady otázka, i ve střední Evropě jsou různé regiony na různém stupni vývoje. Maďarsko, Budapešť, hlavní město, je velice rozvinuté. Budapešť to přežije, ale co těch 4-5 regionů, kde míra nezaměstnanosti se už dnes pohybuje kolem 20%. Tam budou nežádoucí dopady a nezaměstnanost se zvýší a vláda už nemá v rozpočtu žádné prostředky na to, aby to kompenzovala. A také se navrhují odborné konzultace. My jsme už začali a vláda se setkala s dvěma sty zástupci malých podniků, neziskovek a tak dále a se třemi neziskovkami, které se zaměřují na ochranu životního prostředí a také s obchodní komorou. Obchodní komora se zasadila o spoustu debat ve prospěch TTIP a je tady ještě další hodnocení dopadu. Bylo by pěkné, kdybychom mohli dostat data k sociálním otázkám, k zaměstnanosti, konkurenceschopnosti, bezpečnosti potravin a spojení mezi hospodářstvím a politikou. No a nakonec je tady otázka, kterou skutečně musíme vznést. Je to otázka mnohem hlubší, než dnes může reflektovat. Je to otázka národní suverenity a zahraničních přímých investic do Maďarska a maďarských investic do zahraničí a vlivu TTIP na tyto věci. To by si zasloužilo hlubší, podrobnější debatu a také jasnější debatu. A já si myslím, že to, když doufáme, že to bude pro nás dobré, protože za to neneseme odpovědnost, tak to není správné. Já vám děkuji za pozornost a ráda odpovím na vaše otázky. A budu pokračovat v tom boji, zastavte TTIP.